člověk byl nadán mozkem, především mozkem, nemá drápy jako tygr, nemá čich jako pes, ani oči jako orel, má mozek. To je jeho dar od přírody, to je i jeho obrana vůči nebezpečí, to je i jeho možnost, aby se dál rozvíjel. Proto je jednou z největších povinností člověka pracovat sám na sobě, vzdělávat se. Neboť vzdělání je nástroj poznání světa a vlastně je to možnost, jak dál může přežít. Vzdělání, vzdělanost, vzdělávání, v tom je naše síla. Máme v tom historickou tradici. Myšlenka novodobého českého státu, klíčící v hlavách buditelů, byla dílem vzdělanců. Proto rozvíjejme vzdělanost. Netýká se to jenom vědění o věcech, o lidech, o světě. Ovlivňuje to způsob chování lidí, jejich kultivovanost, jejich kulturnost, protože bez všech těchto věcí nemůže vzniknout plnohodnotný demokratický stát.